Takže ahoj lidi, vítám vás u tohle videa. Dneska tady budeme hrát Night Nights in the Forest, ale máme to tady trošku už rozehraný, jak můžete vidět. Já už tady mám mypat z hrabiče, tam ten štít, mám tady flaming flétnu, nebo co to je, spíru, baterku, špatnou sekeru a dobrý sáč. Takže jdeme na to. Tady máme legendary čestku, jo, tak prostě proto si jdu. Tam jsem prostě otevřel hrabiče z banky a padlo mi tohle. Já nevím, jestli to je dobrý, byl bych radši třeba za laserka, on to kdyby mi padlo kam, tak bych byl úplně dobrý. Či kde to je? Tady to je tady. Kámo, to je ta banka, kde jsem odvíral tu rabi. To není ono. To nebude další česká, já už jsem to otevřel. No teď, to už jsem otevřel. Tak, jdeme tam. Tyhle, tady je vlků, kámo. Takže tamhle půjde dolů. Kde? Co, jak to, že na mě? Hej, jo, mora. To nepůjdeš. To takhle nejde. Sakra. Bude to v míru, jo. Kam? Si vezmu tohle. A vezmu si tohle. Takže. Třem. Kam defense byl a jaký? Ten špatnější. Ale ten je dobrý. To je jedno, je to dobrý. Takže jdeme. Potřebujeme to jít teď ke campfireu. Jdem. Tak. Dneska bychom mohli dát třeba 50 dní, klidně. To dáme. Já si jdu dát dýni. Ty kámo, tady dýni jak narváno. Tam nepůjde, kámo, máš malo, musí to být celý ten den. Takže scrap. Samý scrap, kámo. 10 dřeva, prosím, nic nekraft, kámo. Nic nekrafti, kámo. Já to položím úplně stejně, kámo. Takhle. Tady. Tak. Já jdu těžit dříví. Kámo, meteority, jo. Kámo, jestli něco vykraftíš, tak já ti jenom nezabiju. Jak proč to nezasadí? Nic. Takže. Tohle chceš, jo. Vezmeme si dříví. Jestli vykraftíš good bed, tak mi to je jedno. Jinak nic jiný. Kámo, jedno dřevo. Kámo, musím ho předehnat. Má dobrou sekeru, sakra. Dejte tam. Nevím, co mám vykraftit, jestli... Asi crack. Tak. Kam umřel, no nic. Nebo ta borka umřela. Pak vykraftíme goodbed a biofuel procesor, kámo. To vykraftíme úplně nejvíc. Máme nějakou čestku? No hodně česty, kámo, to je. Tak kámo, to chceme. Pro tady tu si dojdu. Kámo, bod po mě jde. Dobrý den. Můžu si to vzít? Si to vezmu. Kámo.
Vytěž se. Nechceš? Prostě nechce vytěžit, to je hrozně pomalý. Kašlu na to. Kašlu na to, kam to je pomalý víc než ty, teda co? Kam jdeme nemocnice? Tam baterka vypadne, prostě baterka. Nic. Vykreslíme ten. Dojdeme si tady po čistku. Takže. Kde to je? Kolik máme dní? 8. Super. Bandáž. Wait. Kamo. Tak. Monkey jumping, jo. Hodně. Prosím, něco dobrýho. Prosím, kamo dneska útočil. Revík. Ještě rifle, leather armor a jdu do Strongholdu, kámo. Takže tohle berem. Jdeme pomoct. Nebo víš co, ne? Najdu. Proč bych měl pomáhat? Oni si to sami udělají. Mysteriu. No tak neudělaj si to sami. Já mám hlad. Mám hlad hrozný, potřebuji potřebuji dýně. Ne. Připravím si ty vole. Asi bandáž. A dýni sežer tu dýni, kámo, jo. Tam to tam asi úplně nedáš. Kámo, what the fuck. Si udělám polívku. Tak. Dělá se mi polívka. Pojď mají to gemu. Málo. Tam je tož má Iron Body, kde to vzal. Tak. Tohle je úplně nejhorší štít na světě. Jdu chytat rybky. Dáme si tady baření. Je nějaký jezírko? Tady. Tyvo, proč tady nešla medkit? Budu tady nešla medkit prostě. To si dám medkit. Nebo hej, more. Budu chytat z kotlíku. To asi nic nechytím, viď? Asi já. To je nějaký jezírko. Potřebuji jezero. More, bunny food dáme. Kde je králík? Tady je králík. Dáme králíka hezky. Super. Co je tady šéfču? Jeden kill na jeden hit a dal jsem to na one hit, takže beru tohle. Vezmu to rád tomu Petraidrovi. Takže dáme mu. Tohle mu dáme a vezmeme si Good X. Tak, krása. Teď se Wolfpaut. Wolfpaut získáme z vlka samozřejmě. A musíme ho zabít, takže vezmeme si spíru a zabijeme ho. Super. Zabijeme všechny vlky. Pojď sem vlku, halama, tak pojď. Jseš mrtvej. Není. Nebo hele, tady máme, někdo tady nechal Wolfpaut, tak to si vezmu. You are hungry. Mě zajímá. To mám ale už. Potřebujeme tady si vody v čestku a pak jdem si dát dýň. Leather body! Kámo, rifleka a jdu do Strongholdu, ti říkám. Má náboj ještě. Co je tady? Uhlí. Tak já ho vezmu. Nic.
Takže. Tak. Tam je dýně. Takže já si ji vezmu. Tam proč furt... Tady šetřím scrap a on postaví vole butre... No ní. Já jsem jim možná tu afalku pokadil. Protože ten crackpot je úplně na druhé straně. No nic. Wolfpack. Takže jdeme to dát takhle. Počkej, že mi dá rifle. Já si dám revolver emo. Tak beru. Jde nějaký jezírko teda. Tady bylo někde jezírko. Ale potřebuji to s tím kruhem, abych je chytal. Tady je kruh. Jo, je. Máme chytat. Jsem se netrefil. Tref to tam. Krása, máme rybu. Jedna ryba. Nachytáme ji víc rovnou. Vezmeme do sáčku. Nachytáme 15 ryb, kámo. Doufám, že nebude beran. No bude, protože tady tam máme lavový baron, to jsem viděl. A tady na té značce je prostě beran, nevím. Nahoď tam. Tak. Kam to bude ten? Tuňa. No, to je nic. Kam co to je za nához? Kam co to je? Normálně nahoď. Tak. Missing children. Super. Ne, to neberám. Nic. Takže. Hej. Nezajímá, že berám. Tak. Krásný další ryba. Tady to mám. Je to dodá do toho. Nevím co to je. Nebo víš to, ještě než to tam dám, tak jdu sbírat kytky. A ten dám si, koupíme si ty slzy, ty víle. To budeme, potřebuji kytky, 10 kytek, myslím, že to je. Jeden flower. Tady máme druhý, 6, 7 jich máme. Hej, vlku. Tak, vlk je po vlkovi. Trošku. Ty vole, beran, já ho vidím, kam čum na něj. Ne, on se nabíjí, sakra, jsem hladovej. No nic. Koupíme ty, potřebujeme koupit ty slzy. Ale dobrý, nazdar. Čumek běží. Co? Kam se teleportnu někam? Kde je ta víla? Tady je ta víla. Jdem za ní. Jdeme. Co? Nic. Jí nejdu udělat. Jdeme si koupit ty věci. Buj. To se bude ve vodě spawnovat, ok. Takže já jdu k tomu rybníčku, co byl tam, a jdu to dát. Sakra, oni to tady vyděžky, nic. Info. Berries, super. Nekamo, já jsem zapomněl, že mám hlad. Takže jdu dýně jako krátka, co? Tady budou. Nejsou tady. Jak to, že? Cože tady nejsou? Jak to, že tady nejsou? Kam to je? Tady. Kolik jich potřebujeme vůbec? Dáme to do tohoto. Tam kolik jich potřebujeme na toho zmrda, na toho, na tu jednu jenom, no tak to jo, kámo. Halo. Kámo, já se fakt netrefím. Tak. Jedna rybka. Kam to už stačí. Ok. Tady máme bonbonky. A pojď. A ten... Nevím, jak se to jmenuje. Ocean. Myslím na sebe. Speed boost, ok. Co teď chtějí? Chtějí po mně. Tam jsem úplně zapomněl, že na tu polívku, já tam běhám pro dýně, jako úplně nějaký, víte co.
A já mám tam 0 dřeva, 0 kovů, kámo, sbírejte to uši. To je potřeba na skryty. Jsme ten biofuel co vykraftit a mít ten max oheň. Kámo, mi to zepezn. Kámo. 12 dřeva a 12 krepů, ok. To chci, podle mě. Já mám pocit, že jo, to bude 12. No nic, no. Kámo, jestli mi to ukradneš. Neukradnu. Poberem. Potřebujeme ten bar full. 15 dní. Já jsem říkal, že dáme 20 dní třeba. Vlastně jsem říkal, že dáme 50. Ne, dáme to 25 dáme. Dáme 25 dní, potřebujeme. Tak, dřevo potřebujeme. Abych nebyl nůd, tak to zasadím, že jo. Tam ty skrepy, to je blbý, tam 12 skrepů seženeme komu jde. No já vím, jde, moc dobře. Kámo, prostě nehoukej, kámo. Co tu houkáš? Hore, you are hunt, kámo, dávej to do té, jestli něco vykraftí. Já to tam tajně. Tak, nic neviděl jsi. Rybu si vezmem. No, tady zabijem králíka. Teda králík, no pojď králíčku, ne, on zdrav, pane. No pojď. Tak. To bylo rychlý. Tam tu svíčku tam nedávej. Tak, vaříme si další polívku. Vlastníme. Kam jsme to... Kámo, ty povole. Pojď sem ty bacon boy, nebo co seš. A jsi ty plešuné, vole, lisina. Udní ty, kámo, ty šmejde, vole. Kámo, ty šmejde, vole. Mám tohle, Co myslíš, jakože? Jako máme kraken a nemáme dino. Tak byste trapný pěkně. Nemáme dino. Jednočku. Jdeme sbírat scrap, třeba. Scrap. No ale... Ale krásně, tady je scrap. Další, počkej, tady je česká a tady je mikrovlnka. To je krásný scrap, to je hrozně moc scrapu vlastně. Otevřeme si čestku, když jsme tady. Tak, co padne, to už mám. Dortík. Ok, vezmeme si dortík, sežerem. A vezmeme scrap další. Tam alfík. Alfík more. Jde po mně? Jde po mně. Tak ty seš dead teď. Ty seš dead. Tak, krásně. Legendary, to už mám. Leather armor. Takže padla mi Strong X teď, věta. To je mega dobrý loot. Vezmeme rádio, přezeď, jo vezmeme. Okay. To je další, to beru. Prostě scrap, ten je důležitý teď, máme ho málo přece. Tak vezmeme další, tady máme čestku.
pojď, zase něco dobrýho, nějaký strongkex, něco, dobré, to se mi líbí. Nic, klid, kam klid. Takže, nevím co, potřebujem vykraftěný biofuel procesor, jinak bychom měli málo ohně. Nemáme biofuel, já chci udělat další ten kompot, dobrý kompot, no. Potřebuji další ten, kámo, jak se jmenuje, do toho biofuel. Barelu, já ho tam ještě nebudu dávat. Dávám si celý inventář. Tomu nic nekraftí, si něco ty vole, kámo! Nekraftí, debile! Ty jsi takovej zlý, kámo! Jestli to tady šetřím na biofuel procesor, ten šuák, doslova mi to celý no, zestav se tam volím, kámo! Kámo, tohleto. Kámo, jo. Já jsem tak smutný prostě. Tady šetřím prostě na biofuel procesor, aby jsme měli větší oheň. Ten boraz mi to prostě celý vyčerpá. A dík. Či to je ona nebo není? Doufám, že jo. Tím mi aspoň uděláš rád, no umře. Já ti nerevivnu. No taky dobře, no. Tak si ho revivni, já nechci. Kámo, mi to, prostě já jsem smutný, no. Já jsem prostě smutný, kámo, mi to prostě jakože podělá celý a pak jako, nevím, no. Já jsem tady chtěla, aby jsme měli biofuel, ale ještě zase do toho nechci vyblasky, takže. OK, no, tak víš co. Víně, to je jídlo. Jak chcípám na hlad, kámo. Ven to. Tak. Jak to líbnu? Dík za riflku. More. To byl ten, co to pokaděl celý, jo. No, to je dobře. Kámo. Já potřebuji jídlo. Takže zabijem králíka, tady. Jedno na své, no. A už zase chcípávám na hlad samozřejmě. Co je? Dneska je hungry. OK. Lidi, já vám to asi střihnu. Proč mi dáš? Proč prostě? Kam chceš revivenu nebo co ti je, vole? Co ti revivenu, no? Máme málo ohně. A jsem kam. Ne, to já si fakt podělám. Ach jo, kámo. Že máme málo ohně. Mám ten oil barrel. Jenom 12? Já se srám, to teda moc nepomohlo. What? Takže lidi, to už je asi konec videa. Pokud se vám toto video líbilo, dejte tady like, odběr se zvonečkem a tady týpkovám všechny věci, počkej a tak. To byla. Nebo ještě bych mohl, a to už nemám cenu, kámo, takže pokud se vám toto video líbilo, dejte tady like, odběr se zvonečkem a zatím. Čau!